Mrtvé pohledy panenek, které jsou naražené na kdejakém stromu, to je ostrov panenek. Na ostrově se kdysi utopila mladá dívka, jejíž tělo našel místní farmář. Po tomto zážitku se mu přihodilo mnoho nevysvětlitelných událostí, které mu naháněly hrůzu. Farmář věřil, že za ním chodí duch mrtvé dívky, který hledá svoji ztracenou hračku. Když se dívka utopila, poblíž jejího těla se našla plovoucí panenka. Farmář panenku dal na strom, aby si duch dívky pro ní mohl přijít. Byla to první panenka, která na ostrově kdysi visela. Brzy na to začal věšet kolem další panenky, které našel v odpadcích. Věřil, že čím více panenek přinese, tím více ducha zemřelé dívky uklidní a ten ho poté přestane strašit. Dámy a přátelé, celé video o ostrovu panenek najdete na mém kanálu. Nezapomeň dát like a odběr, aby ti neuteklo žádné nové video.